čtěmi uvádí audioknihu Kronika světů Vlkodlačí rod Část první První prokletí Napsal František Krejzl Hudba Reinhard Böhr alone zim čtvrté éry, 83. etapy. Deset jezdců jede na svých koních v zástupu po dvou. První a poslední dvojce drží korouh ve šedou vlčí tlapou na hnědém poli. Všichni na sobě mají zateplenou kožešinovou zbroj, ale jeden z nich je výjimečný. Jeho zbroj je na první pohled mnohem honosnější a bytelnější. Je to král této země. Je to Lutero. Král Lutero a po levém boku jeho koně kráčí mohutný vlk. Přijížděli k lesu. Ze všech stran je byčoval prudký déšť. To je zas To je snad hněv samotného resta! Ozval se jeden z jezdců. Musel však řvát, aby ho bylo v té vychřici vůbec slyšet. Slunce zapadalo a vojáci si uvědomili, že se budou muset někde utábořit. Ne kvůli sobě, jim to bylo celkem jedno, ale koně na tom byli už bídně. Kůň pod jedním mužem to nevydržel a zhroutil se. Zalasitým žuchnutím spadl na zem a všichni kromě lutera vybuchli smíchy. To máš z toho, že se tlustý jako prase. Zařval jeden a s nuceným úsilím se smál tak, až všechny přehlušil. Tak dost. Zasáhl lutero a s kamenným výrazem se podíval na muže, zvedajícího se ze země. Zkontroluj koni, jestli je schopen jít, jinak ho poneseš sám. Voják se zhrozil. Ale pane, to snad... Král ho zarazil pohybem ruky. Nechtěl slyšet kňučení, které tak nesnášel. Muž na zemi si prohlédl padlé zvíře. Stačil mu jen letmý pohled, aby poznal, že je mrtvé, neboť mu z krku trčel silný dřík s opeřením na konci. Chytil ho a silou vytrhl koni z hrdla. Pane, podívejte! Jen to dořekl. Druhý šíp projel jeho krkem. V zápětí další letěl na Lutera. Ten jen pruce škubnul rukou, šíp chytil a silným stiskem ho přelomil. Tak co bude, bojujte! Hněte sebou, smečkolína! Řval na překvapené vojáky. Šípy kolem nich svištěly vzduchem ze všech stran. Kvůli vychřici nic neviděli, dokud jim jeden neprošel tělem. Vystrašení koně se vzpínali a schazovali své jezdce. Jen jediný muž zůstal v sedle. Lutherův kůň byl absolutně klidný, i když už měl v sobě několik zásahů. Jeho vlk klidně ležel vedle něj a lízal si tlapky. Bojáci pobíhali sem a tam. Vůbec nevěděli, kde je nepřítel. Lutero sáhl do kapsy a vytáhl jakýsi amulet. Byl to dlouhý černý nehet zalitý v jantaru. Zvedl ho nad hlavu a čekal. Po chvilce začal amulet lehce světelkovat, načež se rozářel úplně, a v tu chvíli přestalo pršet, i když stále foukal silný vítr. Z úkrytu stromů bez dalšího otálení vyskákali muži v zelených maskovacích pláštích. Proto jsme je neviděli, pomyslel si Lutero. Jeho vojáci okamžitě zaútočili. Nepřátelé byli překvapení, že jsou všichni naživo. V té pekelné vychřici také nic neviděli, ale přísahali by, že někoho zabít museli. Na jednoho z nich zrovna zautočil voják s šípem v hrdle. Chytil ho pod krkem a zvedl do vzduchu, jako by nic nevážil. A jedním rychlým škubnutím mu zlomil vas. Jen co nepřátelé odkryli své pozice, tak byla bitva brzy u konce. Lutero zkontroloval stavy. Nikdo z jeho družiny nebyl zabit, tak, jak by to mělo být vždycky. Zhluboka se nadechl a spozoroval vojáka s šípem v krku. Vytáni si ho. Kdo se na to má dívat. Řekl s naprostým klidem, který svědčil o tom, že už je zvyklý. Muž chytil šíp a škubnutím si hostila vytral, tak jako před chvílí ze svého koně. Ten se už bohužel nepostavil. Díra ve vojákově krku po chvilce zarostla, jako by tam nikdy žádná nebyla. Škoda, mohl to být dobrý suvenýr, prohlásil rozmrzele voják. Zrovna přemýšlím o nějaké nové ozdobě na potržení už tak velké krásy, jako oplývám. Jediné, čím oplýváš, je tvoje demence, dodal muž nejblíže Lutera a všichni se naraz rozesmáli, kromě jejich pána. V tom zle lesa vyskočil kůň s mužem v sedle. Ještě jeden přežil, zvolal voják, který nesl korouhev. Chvilku sledovali, jak muž mizí v dáli, než se Lutero otočil na jednoho ozbrojence. Vezmi si ho, Kamasi, bez tak potřebuješ koně. Kamas byl statný muž tak kolem čtyřicítky, s bujným tmavým porostem na tváři. Kývnul a rozeběhl se. Zaběhu ze sebe strašlivou silou serval svoje brnění, aby mu nepřekáželo. Za chvíli by mu sice odpadlo samo, bylo na to vytvořené, ale on potřeboval běžet. Bandita tušil, koho to omylem napadli a velmi toho litoval. Když se ohlédl, neviděl nikoho. Ani jezdec by ho už nedohonil. To však pro něj nic neznamenalo. Ve strachu pobízel koně k ještě větší rychlosti. Jsem mrtvej, jsem mrtvej, jsem mrtvej. Mumlal si pořád dokola. Byl zoufalý, vzpomínal na své děti a loučil se se životem. Kamas běžel, co mu síly stačily, ale únavu necítil. Pořád zrychloval. Začal si rvát vlasy a velké kusy kůže, které se po dopadu na zem rozpadly v prach. Přitom máchal rukama v jakési tiché agónii. I přes očividnou bolest nevydal ani hlásku a ani se nezastavil. Obličej se mu protáhl a tělo rapidně zvětšilo, celé pokryto dlouhými chlupy. Skočil na zem a běžel po všech čtyřech. Teď už by mu nestačil ani nadprůměrně rychlý kůň. Bandita za sebou uslyšel zběsilé zavití. Polknul. Ještě více pobízel koně, i když věděl, že rychleji nepojede. Ohledl se, ale nikoho neviděl. Přepadl ho zvláštní pocit, až mu vyschlo v hrdle. Znovu se otočil a uviděl zvíře připomínající z části vlka, z části člověka. Ale mnohem většího, já to věděl, byli to vlkodlaci. Panikařil. Kamas se teď už zcela proměněný přihnal na dva metry od koně a skočil. S nataženou tlapou zasáhl přesně. Všichni už netrpělivě čekali s přichystaným Kamasovým oblečením a zbrojí. Mezitím začalo znovu silně pršet, že nebylo vidět ani na krok. Vojáci pochytali koně a seřadili je k sobě. Toho králova ošetřili, ale nezdálo se, že by to potřeboval. Už jde? Cítím ho, prohlásil někdo. A proměnil se. Promluvil další s úsměvem na tváři. Kamas přistoupil ke skupině a před svého pána schodil ze zad mrtvého banditu. Lutero na svém koni byl klidný a nehybný jako vždy. Hoď ho za ostatníma, necháme je tady schnít. Nikdo neprotestoval. Souhlasili. Protože útok na krále je ten největší zločin. Po půl hodině jízdy konečně dorazili k nějakému obydlí. Byla to dřevorubecká chalupa. Kamas se sedl a zabušil na dveře. Když se nic nestalo, zabušil znovu. Zevnitř se ozval ospalý hlas. Je noc, odejděte, dřevo prodávám až ráno, Kamas se podíval na Lutera. Ten se však ani nehnul. Tak znovu zabušil. Krála jeho garda žádá o přístřešek. Po chvilce mlčení se spoza dveří ozvalo. Kdože to žádá? Krála jeho garda. Smích. Pronikavý smích se začal ozývat z chalupy. Kamas se znovu otočil s otázkou v očích. Otevřít, řekl klidně Lutero. Kamas se naklonil a kopl do dveří takovou silou, až vletěli do světnice a proletěli kolem překvapeného dřevorubce. Tam byla těžká dubová závora. Zakoktal ohromeně majitel chalupy, na mu Kamas hodil váček s mincemi. To by mělo naopravu stačit. Ty nás ubytuj. Při těch slovech přijel Lutero až ke dveřím, aby si ho muž mohl lépe prohlédnout. Dřevorubec si kleknul na zem a začal se omlouvat. Samozřejmě je pozval dál. Já vás tady sice můžu nechat, vaše veličenstvo, ale těžko vám můžu nabídnout pohodlý a klidný spánek. Jediný, co mám, je to, co vidíte. Jenom tuhle jednu místnost. Lutero se mu chladně podíval do očí. Chceš říct, že se máš za mojí vlády špatně. To určitě ne, ale jsem, člověk a lidi to ve obchodu nemáš zrovna lehký. V té doby, co umřel držitel a vrchní prosazovatel Tibor Lidskej. Král přivřel oči a sevřel pěsti. Kamas si toho naštěstí včas všiml a zasáhl. Taková chamrať jako ty nemá právo takhle mluvit se svým králem. Dej vařit vodu na čaj, pokud nějaký máš, a tahni vocať ustájit koně, než si to rozmyslím a udělám něco jiného. Muž celý zbledl. Bez jediného slova dal vařit vodu nad ohniště v krbu a vyběhl ven ustájit koně. Čaj to bylo to jediné, čeho měli lidé v této zemi dostatek. Ten měl aspekt co? To se nás tak bojí, nebo co? Ostatní se začali smát. Lutero si sundal zbroj, prohrábl mokré vlasy a začal se procházet po světnici. Jeho vojáci ho pozorovali. Je to tu v skutku malé. Podíval se na svého vlka stojícího vedle něj. Lutero, mohl bys nám to konečně říct. Pořád to slibuješ, ale nic se nestalo, řekl klidně Kamas. On jediný mohl takhle mluvit se svým králem. Ostatní by stihl krutý trest. Lutero se na něj otočil. Ve světle ohně skrbu ještě více vynikly jeho šedé dlouhé vlasy a leskle šedé oči. Přisedl si k ním přesně do čela stolu. Na to, jak to byla malá místnost, tu byl až nehorázně velký stůl. K královým nohám přilehl vlk. A co byste chtěli slyšet, mý drazí? Zeptal se s falešným úsměvem, až všechny zamrazilo. Tamas se nadechl, protože to, na co se chtěl zeptat, hraničilo i s jeho možnostmi. E, ty jsi přece první. Začal s rozvahou. Když Lutero nic nedělal, pokračoval dál. E, seš první vlkodlak, to víme všichni, ale nikdo neví, jak se sím stal. Řekneš nám to. Dokonce se říká, že tě prysplodila sama Luna, že nejseš lidskýho rodu. Znovu se nadechl. A trápí nás ještě něco. Proč tě měsíc nevovládá jako nás? Lutero se usmál, což byl u něj takřka zázrak. Čekal, že to přijde a byl na to připravený. Nejdřív vás všechny musím zklamat. Ať se říká, co se říká, byl jsem člověkem. Nejsem z takzvané čistokrevné rasy vlkodlaků. To zároveň znamená, že jelikož jsem první, tak žádná čistokrevná linie neexistuje. Ale nikomu to neříkejte. Spiklenicky mrknul, čímž dokončil první vysvětlení. Bez velkého přemýšlení začal vyprávět. Tenhle příběh začíná u mého otce. V chalupě, jako je táhle. Odkašlal si a dodal. U mého skutečného otce. Tedy toho, který mě splodil. Kolektivem se ozvalo na napjaté vydechnutí v krásné dřevorubecké chalupě. Můj otec, Lermus, byl velmi agresivní muž a jsem rád, že jsem ho skoro nepoznal. Ale příběh se bez něj neobejde. Moje matka je úžasná žena. Škoda, že ji moc často nevidím. Povzdechl si a zamyslel se. Kamas to nevydržel. Tvoje matka žije, Lutero se na něj podíval: Mano, žije a nežije. Je to těžké. Jinak svoji skutečnou matku, obrazně řečeno, neznám a ani mě nezajímá. Já myslím svoji pravou matku, která mě sice neporodila, ale stvořila. Nikdo to nechápal, ale v napětí doufali, že se to dozvědí. Nevšimli si při tom, že je dřevorubec. Tajně poslouchá za dveřmi. Kapitola první Podzim čtvrté éry, čtrnácté etapy Kopita koně těžce narážela do kamenité cesty. Byl hnán takovou rychlostí, že sotva popadal dech, ale tvrdé pobízení jezdce ho nutilo běžet dál. Jezdec v černém plášti, spod kterého čouhaly šedé vlasy, v dáli zahlédl slabá světla, která neznačovala, že se blíží k nějaké vesnici. Proto Zostra trhnul za úzdu. Kůň se naklonil a zatočil pruce doprava směrem k lesu, kde jezdec uviděl samostatnou chalupu. Usmál se a podíval se na košík, který držel. Dorazil k chalupě a seskočil z koně. V ruce pevně svíral náklad. Rozhledl se. Byla to určitě chalupa dřevorubce. Pomalým krokem přišel ke dveřím, položil před ně košík Nahnul se a z pláště vystrčil ruku s dlouhými černými nechty. Svýma šedýma očima se zadíval na dítě spící v košíku. Pohladil ho. Sbohem, můj synu, dávám ti ten nejvzácnější dar, jaký ti mohu dát. Buď s ním za jedno, nebo tě ovládne. Jednou pomstíš moji smrt. Muž se narovnal a šel ke koni. V tom zaslechl zvuk rychlé jízdy, který se k němu blížil. Rozeběhl se a vyskočil do sedla. Kopl koně do slabin, až se postavil na zadní a zaržál. Okamžitě na to vyrazili tryskem do lesa pro následování zvukem dalších jezdců. Naklonil se ke svému zvířeti a něco mu pošeptal. Tomu zbělili oči a pruce zrychlilo. Jezdec se narovnal. Náhle se vzduch zaleskl a on dostal tupou ránu do břicha, až se neudržel a spadl z koně. Ze tmy se ozval smích. Jezdec se vzpamatoval a postavil se na nohy, připraven k boji. Z noci se vynořila postava v rudém rouchu a rudými vlasy. Byl to mák ohně. Myslel si, že mi utečeš, nekromante? Nekromant se zaposlouchal a podíval se na mága. Nejedeš sám, konstatoval chladně a pokračoval s provokativním ušklepkem. Jsi jen ostuda své kamy a takovým jako ty plivu do ksichtu. Rudovlasí natáhl ruce před sebe. Vzduch zajskřil a vyletěla ohnivá koule, která zasáhla nekromanta přímo do hrudi. Já, že jsem ostuda své kamy? Marosi, to si ty, když se ani nebráníš. Jezdci pro následující nekromanta právě dorazili a se sedli z koní. Byli to čtyři těžce ozbrojení žoldáci, kterým se na krku houpaly amulety, chránící je před mocí kamy smrti. Maros se postavil. Pohladil si spálené místo, které se okamžitě zacelilo. Poté se rozhlédl, aby přeskoumal své možnosti. Tak tohle jsi na mě zavolal. To nemáš ani odvahu se mi postavit sám, ty zbabělče. Mák ohně mávnul rukou, ze kterému následně vyletěly ohnivé kapky, mířící na nekromanta. Ten jen nastavil ruce a něco zamumlal. Ohnivý déšť se otočil a zasáhl svého sesilatele. Nekromant zatěl pěst a druhý mák se vznesl do vzduchu, držíc se za krk, neschopen se nadechnout. Maros se zasmál, když v tom mu tělem projela ostrá bolest, Podíval se dolů a uviděl ostří žoldáckého meče, kterému trčelo z břicha. Druhý žoldák neváhal a těl. Trup bez hlavy se svalil na zem. Další ozbrojenec přiběhl k ležícímu mágovi ohně, který se na něj podíval kalnýma očima a zachrčel. No, dítě, a je to dítě. Potom se v hrozných křečích vzepěl a vydechl naposledy. Jeden ze žoldáků se otočil k tomu, který klečel u rudovlasého mága. Co říkal samé? To nevím. Jenom chrčel. Nic pořádného z něj nevypadlo. Žoldáci se na sebe podívali. Obestoupili mága ohně a obrali jeho vychládající tělo. Jeden z nich se sehnul k mrtvému nekromantovi a nožem mu uřízl kus nechtu. Lepší než to amuletu, promluvil přes rameno k ostatním. Zbylí tři se na nekromanta ani nepodívali. Ani je nenapadlo prohledat jeho kapsy. Až moc se báli prokletí. Moc tvého rodu už mám na dosah. Zašeptal žoldák k tělu bez hlavy, když nehet schovával do mošny. Poté všichni nasedli na koně a odjeli do temného lesa. Po staršího dřevorubce probudil ze spánku podivný zvuk. Pozorně se zaposlouchal a po chvíli si uvědomil, že je to dětský pláč. Pomodlil se kluně, vstal a šel pomalu ke dveřím. Naposledy si dodal odvahu a sprutka otevřel dveře. Na zápraží spatřil košík a v něm plačící dítě. Dřevorubec jej zvedl. Byl to chlapec. Až potom si všiml měšce ležícího na dně. Znovu se podíval na krásného chlapečka, který přestal plakat a natahoval malé ručičky směrem k němu. Ten se usmál, celou nadílku zvedl a odešel do chalupy. Dítě v košíku položil na stůl a pohladil ho. Vedle dítěte vysypal z naditého měšce zlaté mince, kterému vehnali zářivý úsměv do tváře. Nevím sice, kdo seš, ale teď budeš můj syn. Budu se o tebe starat, to mi můžeš věřit. Řekl, je přitom oči z peněz. Dítě se jen usmálo a začalo mávat ručičkami. Jak ti ale budu říkat? Už vím, dávám ti jméno Lermus. Dřevorubec políbil dítě a houpal ho tak dlouho, dokud neusnulo. Měsíc nad vesnicí zakryly mraky v předzvěsti něčeho špatného. Mrtvé tělo nekromanta Maro se zmizelo. Jen Luna viděla vše, co se té noci stalo. Kapitola 2. Pozdní léto čtvrté éry, třicáté čtvrté etapy. Mladý muž seděl v koutě svého domu a tiše naříkal. Poslední dobou ho silně bolela hlava a pronásledovaly ho podivné sny o smrti. Do toho všeho měl ještě problémy s jeho velkou láskou, které ho naprosto vysilovali. Zaměstnán myšlenkami si nevšiml, že někdo pomalu otevírá dveře do jeho světnice. Lerme? promluvil tiše dívčí hlas. Lermus prudce vstal ze židle a otočil se na dívku. Sirim, vyslovil polohlasně. Ty sem přece nesmíš, tvůj otec to zakázal. Můj otec neví, že tu jsem a i kdyby to věděl, já tě miluji a nikdo a nic nám v tom nesmí bránit. Ani tvůj otec? vzdechl Lermus a sedl si na zem ani můj otec. Dívka ho pomalu obešla. Sedla si za něj na zem a začala mu hladit jeho husté černé vlasy. Sirim, já tě taky miluji, ale tvůj otec je nejvlivnější statkář v celém kraji a já... Já jenom dřevorubec. Mohl by mě strestat za to, že se s tebou vídám. A tebe taky. Víš přece, jak dokáže být zlý. Já si s otcem promluvím a řeknu mu, jak tě miluji. Určitě změní názor. To si nemyslím. Spíš to bude ještě horší, než to je. Dívka vstala tak rychle, až jí zavlály její krásné dlouhé hnědé vlasy. Tak a dostěhle nesmyslu o mém otci. Zajdu za ním hned teď a řeknu mu, co k sobě cítíme. A určitě dá svolení ke svatbě. Sirim měla svého otce ve velké oblibě a proto nemohla snést pomyšlení, že u něho je to naopak. Sirim, ty nevidíš, jaký ve skutečnosti je? Ano, vidím. Je to hodný a poctivý obchodník. Lermus vstal také a chytil Sirim za ramena. Teprve teď bylo vidět, že je dívka skoro o půl hlavy menší. Ne, je to tyran. A ještě k tomu hnusný tlustý prase. Tohle už bylo na ní moc. Oči se jí zalesklidiv, že se nerozplakala. Nemohla pochopit, proč jí to její milý říká. Vždyť musí vědět, že jí to ubližuje. Tohle nebudu poslouchat. Vykřikla se slzami na krajičku. Vytrhla se ze sevření a vyběhla ze světnice tak krázně, že bouchnutí dveří muselo být slyšet až ve vesnici. Lermus se jí chtěl omluvit, ale než se stačil vzpamatovat, byla pryč. Proto se pomaličku otočil a šel si opět sednout do svého koutku, kde začal potichu zase vzdychat. Ale špatně skončí, ale špatně skončí. Koutkem oka se podíval na malou sošku Luny, kterou měl položenou na poličce ve své světnici. Luna, stoj při nás. Ať to dopadne, jak chce. Sirim utíkala přes celou ves, vběhla na rodný statek, přeběhla celý pozemek až ke vchodu, rozrazila dveře a po schodech vzhůru si to namířila rovnou do svého pokoje. Tam skočila na postel a rozplakala se. Po chvilce uslyšela jemné zaťukání. Můžeš vstoupit, mami. Je odemčeno. Její matka, postarší žena, ale stále krásná, nejdříve nahledla a až potom vstoupila. Přešla k posteli a posadila se k plačící dívce. Tak co se stalo mé malé holčičce? Ale mami přece ví, že už nejsem malá. Ach tak, já jsem zase zapomněla. Pomalu natáhla ruku a pohladila sirin po vlasech. Když se nebránila, pokračovala v mateřském hlazení. Jde zase o toho hocha od lesa? O toho dřevorubce? Když já ho tak miluji, chci si ho vzít. Ty chtít můžeš, ale bez svolení otce nic nezmůžeš. A tvůj otec to nikdy nepochopí. A co když s ním promluvíš ty, mami? Maminka sklopila oči a pomalu si sáhla na pošromocená žebra, která tak pečlivě skrývala pod šaty. Víš, jsou věci, do kterých nemůžu mému muži mluvit. Cerem se povzdechla. Uslyšela rychlé dupání po schodech. Rozrazily se dveře a do místnosti vběhli její otec a okamžitě spustil. Zase si byla u něj. Co si to za dceru, která neposlouchá svého otce? Matka se zvedla na obranu své dcery, ale jakmile spatřila pohled, který tak dobře znala, raději odešla z místnosti bez jediného slova. Ne, nebyla otče, přísáhám. Otec k ní dvěma rychlými kroky přiskočil, zvedl jí z postele a dal jí facku, až spadla na zem. Moje vlastní krev lže mi do očí. Ale otče... Žádný ale. Já tě vychovával a živil, aby z tebe něco bylo. A ne, aby se zcourala s kdejakým pobudou, co jde náhodou kolem. Otče, já ho ale miluji. Co si to řekla? Ty, že ho miluješ. To se ještě uvidí, do koho ty se zamiluješ. Ty budeš milovat toho, koho ti určím já. S tím křupanem si to vyřídím ještě teď. Ty zůstaneš tady. Horve! Do místnosti vkročil obtloustlý chlap s tupým výrazem ve tváři. Pohlídáš jí. A jestli ti uteče nebo se jí něco stane, tak si to odskáčeš. Je ti to jasný? O, -o lupon. Sirim si jenom vlezla pod přikrývku, držela si natékající tvář a začala bezútěšně plakat. Erik Vulhar, velkostatkář vesnice, vyběhl ven, jako by za ním běželo stádo Měl namířeno k sípce, kde pracovali jeho nejsilnější lidi. Zaměstnával tam i jednoho bývalého vraha. Ten měl krátké vlasy a po celém obličeji se mu táhla velká jízva. Zřejmě odkopí. Věděl o něm všechno, ale dokud ho potřeboval, tak ho neměl v plánu nahlásit. Mulhar sice měl velký vliv na starostu, ale vzhledem k situaci si to vyřeší po svém. Lermus už mu nějakou dobu silně pil krev a teď se rozhodl zasáhnout. Doběhl k sípce a všechny svolal k sobě. Muži k němu zvolna přicházeli s nevalným zájmem. Pohněte se, bandolína, nemám na vás celý den. Jeho vyvádění muže nijak neohromilo, za ty roky, co pro něj pracovali, na to už byli zvyklí. Vy čtyři a ty, ukázal na vraha, pojedete se mnou. Ostatní zaměstnanci se vrátili k práci a ti vybraní pokračovali s Vulharem do stáví. Přitom se na sebe pochybovačně dívali a nevěděli, co říct. Tam jim poručil vzít si koně a jet za ním. Když byli v sedlech, velkostatkář konečně promluvil. Pojedete se mnou na jednoho břídila, co mi leze za dcerou. Všichni se pousmáli a kývli na znamení, že rozumí. Bulharovi přišlo, že vědí mnohem více než on. Teď to nechá být, ale později si to z nich vymáčkne. Vyrazili. Po cestě jim ještě sdělil přesný plán. Plán, jak se zbavit Lermuse. Mezitím přijela do vesnice pomalovaná maringotka tažená dvěma herkami. Zastavila před návsí kvůli dvěma strážníkům stojícím uprostřed cesty. Jeden z nich přistoupil ke kozlíku a kopím zaklepal na dřevěný domeček na kolech. Co tu pohledáváte, cházko? Řekl Zostra. Noví návštěvníci se mu vůbec nelíbili. Cikán sedící na kozlíku jen lehce zatáhl za otěže a usmál se na strážníka. Jsme jen potulní cikání hledající ždibec v obživy, pane generál. Strážník se jen pousmál a projel si dlaní po hrudi. No tak to je jiná, přátelé. Co tu chce ta verbež, mouko? Zařval druhý strážník na prvního a vydal se k němu. První se na něj otočil s pokřiveným výrazem ve tváři. Mají dobré preference a neříkej mi mouko. Prefet co? To se zdověděl vodko. První se otočil zpátky na cikána. Můj kolega je hlupák. Račte se tu utábořit, ale nedělejte žádný bordel. My a bordel? Ale kde je? My jsme slušně vychovaní lidi, velkomožný pane. Ohradil se na oko cikán a mrkl na strážníka. Ten jen zakroutil hlavou a ukázal, ať pokračují. Jen co Maringotka dojela do prostřed návsi, Zastavila a vozka nakoukl do vozu. Uvnitř se na hromadě harampádí tísnilo šest mužů a jedna stará žena s šátkem na hlavě ozdobeným mincemi. Je to v pořádku, jsou to pitomci. Stará žena, matrona, jen přikývla a pohybem ruky dal znamení ostatním, aby vylezli a začali stavět stan pro její věštění. Hodlali z místních vytáhnout, co jen šlo. Druhý strážník, stojící opodál, to celé pozoroval s přivřenýma očima a neblahým pocitem. Věděl, že s nimi není jeho měšec nikde v bezpečí. Slyšel sice, že kradou jako straky a dělají výtržnosti, ale co ho trápilo ze všeho nejvíce, byla jejich schopnost vytáhnout z lidí vše, co měli, a to zcela legální cestou. Úctyhodné umění, pomyslel si. Nejednou by ho potřeboval také. Lermus štípal dříví za svou chalupou, když uslyšel koně. Nejdřív si myslel, že jen někdo projíždí, ale když koně zastavili, rozhodl se, že se půjde podívat, kdo to je. Moc často k němu návštěvy nejezdili a když už ano, tak velmi rychle spěchali pryč. Když obešel chalupu a přišel před vchod, Uviděl samotné koně, ale jestci tam nebyli. Podíval se ke dveřím, ale ty byly zavřené. Proto se rozhodl, že se půjde na zvířata podívat, jestli pozná, komu patří, ale jen co udělal první krok, ucítil ránu dozad, jako by na něj spadl pytel brambor. Když se vzpamatoval, ležel na zemi. Uvědomil si, že na něj někdo skočil ze střechy. Chtěl se otočit a vstát, ale někdo mu v tom bránil. Začal se kroutit, kopal kolem sebe, ale muž, který ho držel, byl silnější. Ucítil tu ránu a pak už jen tmu. V jednu chvíli se z části probudil a uvědomil si, že ho táhnou za ruce. Slyšel mužské hlasy: Ten je těžký, sakra, prosím tě, háni a nevymýšlej si. Viděl jsi tu cigánskou maringotku? Jo, Viděl. Musíme to odbejt rychle. Mám chuť si s nima pořádně užít a nechat si předpovědět svoji budoucnost. Tak to jedině až po mně. Strašně mě svědí, ty víš co, a nutně potřebuju nějakou mastičku, jinak se z toho zblázním. Oni prodávají i mastičky. Co blázníš? Jsou to cikáni, ty mají všecko. Muži se ještě chvíli handrkovali o nesmyslech, než si všimli, že je Lermus pozoruje. Jeden, ten si svou po celém obličeji se nad ním nahnul a poplácal ho po tváři. Tak to mi nešlo, panáčku. Tatínek chce, abyš tvrdě spal. Dostal další ránu do hlavy. Jak se propadal do mrákot, uslyšel jen nelítostný smích, který se mu hluboko vryl do paměti s pocitem pomsty. Probudil se až za dvě hodiny a to už byl pevně přivázaný ke stromu. Chvilku počkal, než se mu zostří zrak. Byli hluboko v lese. Uviděl tři mohutné chlapy a postavu připomínající vepře. Po chvilce si uvědomil, kdo to je. Na čele mu naskočil pot a celý se rozklepal v předzvěstí něčeho velmi špatného. Věděl, že ať se stane, co se stane. Jemu se to rozhodně líbit nebude. Pane Vulhare, co se děje? Jo, tak ty nevíš. Tak já ti to řeknu. Lezl jsi za mou dcerou i přes můj přímý zákaz a nic si z toho nedělal. Ale, pane, on, ona chodila za mnou. Jak se o považuješ ve svojí pozici něco takového říct? Ale, žeť už jsi vlastně mrtvý. V tu chvíli mu došlo, proč je v lese a k tomu ještě přivázaný ke stromu. Uvědomil si, že stýkáním se se Syrim začal válku, kterou nemůže vyhrát. Otočil se na vulhara a zadíval se mu do očí pohledem plným prozby a omluv. Velkostatkář se jen rozesmál. Je pozdě, chlapče. Byl jsi dobrý pracant, ale takových je v zemi spousty, takže nikomu chybět nebudeš. Lermus to už nevydržel a zařval. Co se mnou vlastně chcete dělat? Jeden muž se na něj otočil a vycenil zuby, které zářily býraznou černožlutou barvou. To ať rozhodne naše všemocná bohyně Luna. Akorát ty trošku papa strčíme. Při těch slovech zvedl něčím naplněný měch a celý lepivý obsah vylil na lerma. Všichni muži se jen rozesmáli a postupně odcházeli ke svým koním. Velkostatkář se v poslední chvíli zastavil a otočil se. Ne, zmýlil jsem se. Nebyl si dobrý pracant. Jen to dořekl, vyprskl smíchy a za stálého řechtání se snažil marně vyšplhat na koně. Nakonec musel poručit svým dvěma poskokům, aby ho vyzdvihli. Tohle už ale Lermus neviděl, protože ho třetí muž poslal do bezvědomí přesnou ranou do hlavy. Byla už tma, když se probudil. Chtěl nasát čerstvý vzduch, ale zakuckal se. Nasládlý pach mu dráždil nos. Po chvilce zkoumání zjistil, že je celý pokrytý kravskou krví. Ze začátku nechápal, jaký to má účel, ale jakmile uslyšel první vlčí zavití, pochopil. Začal panikařit a rychle se ohlížel, jak to jen šlo, s rukama a nohama přivázanýma ke stromu. Marně se pokoušel vysvobodit. Rozhodně nechtěl umřít v takhle mladém věku. V křoví naproti se myhnul stín. Další, napravo i nalevo. Začal počítat. Bylo jich celkem devět. Devět temných stínů, které se plížily čím dál blíž. Nepochyboval, co je to za tvory. Byli to vlci, kteří ucítili krev. Chtěli ji a věděli, že ji budou mít. Panika ho na okamžik opustila a on si mohl zcela uvědomit situaci. Věděl, že je konec, že už mu nikdo a nic nepomůže. A právě proto ho zaplavila strašlivá nenávist vůči tomuto světu, té nespravedlnosti a hlavně vůči Vulharovi, kterého nenáviděl ze všeho nejvíce. Znovu se naposledy rozhlédl a zasténal. Ty proklatá svině! křičel ve své hlavě a však marně. Z tohohle se slovy nedostane. A pak dostal vnuknutí. Bylo to jen takové drobné náhlodnutí vnitru jeho duše, ale zafungovalo. Vyplivl kletbu, která měla zůstat nevyslovena. Luno, při vší tvé síle a moci, při všech těch letech, co jsem ti sloužil, Dej mým slovům moc nad životem. Proklínám tě, Heriku Vulhare, za všechno, co jsi mi udělal. Celý tvůj ač trpí za tvé hříchy, ale ty trp nejvíc ze všech, než vydechneš na pozledy. Proklínám celou tu vesnici. Proklínám vás všechny, ať schoříte ve věčném zatracení. Měsíc v tu chvíli záhlely mraky. Někde blízko... Těsně za sebou uhodili dva blesky a vše přehlušil hrom. Začalo pršet. Po lese se rozezněly zvuky vytí. Stíny se míhaly stále blíž a blíž, až dokázal rozeznat jednotlivé vlky. Srdce mu bylo jako o závod div, mu nevyskočilo z hrudi. Jako ve snu se k němu pomalu blížil jeden obzvláště velký stříbrný vlk. Stlamy mu odkapávaly provázky slin. Zvíře se zastavilo přímo u něj a upřeně mu hledělo do zoufalých očí. Lermu si zavřel a hrůzou ztratil vědomí. Stará cigánská matrona si hověla na podušce a jen cvičně si zkoušela vykládat karty, když v tom, jako by ji někdo praštil palicí. Nepřirozeně zvrátila hlavu směrem k severu a vyjekla. Poblíž udeřily dva blesky následovány mohutným hromem. V zápětí začalo pršet. Do stanu za ní přiběhli její synové a vyděšeně sledovali stolek před ní. Co to děláš, matko? Já nevím. Vysoukala ze sebe a podívala se na své syny, které jen stěží poznala. Co jsi to vyložila? Že na sebou cukla a podívala se na pět vyložených karet před sebou. Všech pět bylo opálených s jasně viditelným obrazem. Jedna byla svrchovaná nad dvěma, s dalšími dvěma následnými: Měsíc, Mák, Prokletý, Vlk a Nemocný. Nepřítomně přejela dlaní po kartách a zakrútila hlavou. Jak moc strašný věci nás můžou čekat když měsíc udává cestu mágovi a vlkovi. Jenže kdo následuje koho? Zavřela oči, náhodně oddělila karty od sebe a oči znovu otevřela. Vlk následuje prokletí i nemoc, ale mák je potlačený. I v tomhle případě luna vede. Zvedla zrak ke svým synům. Tohle bude strašný čas. Pro nás i pro všechny ostatní. Nejprve ta dívka, kterou před pár hodinami viděla na návsi. Jejich pohledy se střetly a ona z nepochopitelných důvodů zakroutila hlavou, jako by ji někdo vedl. A teď tohle. Uhodila do balíčku, ze kterého vypadla jedna jediná karta, kterou aniž by se na ní podívala ukázala synům. Ač se nedívala, věděla přesně, která karta to je. Měla totiž vizi. Tou kartou byla smrt. Kapitola třetí Sirim stála u okna a horlivě přemýšlela, jak by pomohla svému milému. Viděla otce, jak pozbíral své nejvěrnější, i toho odporného vraha, který zabil svoji ženu. Hned poté s nimi nikam odjel. Tušila kam. Sedla si na postel a podívala se ke dveřím, co dělá její hlídač. Ten tam jen seděl, nohu přehozenou přes druhou a kousal si na ní nechty. Zuté boty smrděly po celém pokoji. Když si všiml, že se na něj Sirim dívá, usmál se čímž, vycenil své odporně žluté rozpadající se zuby. Sirim vstala a šla ke dveřím. Tam se zastavila a podívala se na horva. Chceš přinést džbánek mléka, nebo si dáš snad korbel piva? Šef říkal, že tě nemůžu pustit ven. Nikam ven. Vůbec nikam ven. No, to samozřejmě nemusíš. Já se budu pohybovat podobně a tím pádem ven nepůjdu. Horf začal přemýšlet, ale už na první pohled bylo jasné, že na nic nepřijde. Vypadal přitom jako slintající prase. Tak jo, ale půjdu s tebou. Sirim vyrazila po schodech dolů. Za zády slyšela těžce dupat Horva, který se vydal za ní, aby ji pohlídal. Prudce se otočila. Chytila ho za ruku a trhla. Potom se jen vyhnula tělu letícímu ze schodů. Seběhla je, omluvila se Horvovi, který jen sténal, a vyběhla z domu, jak nejrychleji mohla. Běžela rovnou do Lermovy chalupy. Chvátala po polní cestičce, která vedla z jejich pozemku do vesnice. Proběhla mezi řadami domků nalepených u sebe. Vesnice Baruk byla totiž velice známá svými úzkými uličkami ještě z dob válek. Vběhla na náves, kde byla uprostřed malá kaplička zasvěcená lůně. Nedaleko od ní stál poplašný zvon a o pár kroků dál cykánský stan, o který se opírala velmi stará žena, kouřící dýmku. Jenco se jejich pohledy střetly. Matrona zakroutila hlavou, jako by říkala, nechoď tam. Jenže rozhodnutá dívka na to nedbala. Ani na podivný tlak uvnitř hlavy a pokračovala dál v běhu. Matrona ji přitom stále pozorovala, dokud zase nezmizela mezi domy. Konečně vyběhla z vesnice, kde pokračovala ještě dál, než dorazila na místo. Hlavou se jí po cestě honilo spousty věcí, jenže jedna z nich suverénně převládala. Měla Lermovi věřit. Když konečně dorazila k jeho chalupě, bylo všude ticho. Před domem našla stopy po zápasu a tažení těla. Začala se obávat nejhoršího. Co když mu něco udělali? Řekla nahlas, i když tu nebyl nikdo, kdo by ji mohl slyšet. Možná to bylo jen uvědomění si faktů. Sirim se zvedla a běžela pryč. Nevěda přesně kam, ale běžela. Obloha nad vesnicí se začala zatmívat, slunce zacházelo za obzor a na nebe přicházela luna. Nikdo z vesnice si nevšiml krvavého zabarvení, které mohlo věštit jen něco zlého. Dívka doběhla zpátky na náves. Zoufale se rozhlédla a spatřila malou kapličku zasvěcenou bohyni luně. Jako zblázněná vtrhla do kapličky patronky vlků a strážkyně noci. Kaplička byla tak malá, že by se vedle sebe mohli postavit maximálně tři lidé. Od dvířek k oltáři měla necelé dva metry. Její vlhký zrak, který nasvědčoval tomu, že po cestě plakala, se zastavil na malé mramorové sošce zobrazující bohyni. Sirin potichu přistoupila a poklekla. Znovu se nadechla, že se pomodlí, ale čí si ruka jí spočinula na rameni. Otočila se. Stála tam velmi stará hubená žena s dlouhými stříbrnými vlasy. Usmívala se na ní. Sirin, nemusíš mluvit nahlas. Ona tě slyší, i když nic neříkáš. Dívka jen vykulila oči a potichu řekla, kdo jsi a odkud mě znáš? Žena se jen zhluboka zasmála. Žijí tu už mnoho desítek let a byla by škoda neznát tak líbeznou dívku jako si ty. Ale já jsem vás tady nikdy neviděla. Žena se jí upřímně podívala do očí. Jsi hodná a vždy věrná. Tvůj vyvolený bude nyní v bezpečí, ale přivolal na sebe záhubu. I na tebe. Pomoz mu, aby to odčinil a nepovolal na sebe ještě horší prokletí, než které nad vámi už vysí. Někde blízko, těsně za sebou uhodili dva blesky a vše přehlušil hrom. Začalo pršet. Stařena se otočila a bez dalších slov vyšla ven. Po chvilce se Sirim spamatovala a vyběhla z kapličky za ní. V hlavě jí vířilo mnoho otázek, ale žena byla pryč. Oběhla celou kapli v naději, že jí dohoní, ale marně. Viděla jen matné světlo, které zářilo za městem. Sirim zostřila zrak a uvědomila si, že je to oheň. Hořelo. Hořelo tam, kde stál jejich statek. Když po třetí běžela, co jí síly stačily. Několikrát po cestě upadla nebo se ztratila v nepřehlednosti stěny z deště. Jen co bez dechu dorazila ke statku, už tam pobíhali lidé a hasili. Chtěla jim pomoci, ale její služka a přítelkyně ji chytila za ruku. Paní, tam nemůžete! Může se vám něco stát! Sirim to sledovala se slzami v očích. Dešť jako by se ohni vyhýbal a ani se ho nedotkl. I voda, kterou lidé hasili, jako by se vypařovala dřív, než se vůbec dotkla plamenů. Statek zapraskal a střecha se ve sloupu jisker propadla dovnitř. Ze dveří vyběhl horv, držící se jednou rukou za polámaná žebra, pokrytý sa zemi a s ohořelými vlasy. Paní statkářka tam furt je! Ozvalo se zdavu. na najednou hrklo. Vytrhla ruku ze sevření a rozeběhla se k plamenům. Už byla pár kroků od hořícího domu, když k ní někdo přiskočil a pevně ji chytil kolem pasu. Snažila se všemi silami vyprostit ze sevření, ale marně. Mami, mami, maminko! Zoufale sledovala plameny požírající jejich statek a začala plakat. Spíš pro sebe zašeptala. Proč? Proč právě my? Devět cikánů to celé pozorovalo ze stínu okolních stavení a jen mlčeli. Když se matrona konečně odvrátila od té strašlivé věci, oddechla si a její pohled spočinul na roztřesených rukou. Tohle bude strašlivý čas. Jeden z jejich synů jí položil ruku na rameno a tiše promluvil. Tohle bude na nás. Musíme co nejdřív odjet. To není pravda, Každý tady přece ví, že to byl blesk. Ohradil se jiný. Nepomohli jsme jim v vašení ani v zachraňování, řekl další napravo od nich. Kdyby jsme jim chtěli pomoct, tak by nás zahnali a pak rovnou zatkli. Odvětil sklesle čtvrtý. Matrona konečně zvedla zrak a promluvila. Musíme odejít, ale nejdřív je musíme varovat. Ostatní synové, ač nesouhlasili, obřadně přikývnuli a následovali svoji odcházející matku. Po cestě běžel kuň tak rychle, že skoro letěl. Jezdec na koni přijel ke statku ve chvíli, kdy vynášeli ohořelé tělo velkostatkářky. Muž se skočil z koně a nemohl uvěřit vlastním očím. Potom zahlédl jednoho zaměstnance a zeptal se, kde je Sirim. Ten jen rezignovaně ukázal k provizornímu altánku. A pak se podíval zpátky na jezdce. Kde je pan velkostatkář? Jezdec jen mávnul rukou a rozeběhl se k altánu. Sirim zrovna pila teplý čaj a byla přikrytá dekou. Muž k ní přišel. Má paní. Okamžitě v něm poznala jednoho z členů výpravy na Lerma. Co se stalo? Kde je můj otec? Měl by tu teď být a vidět, co se stalo. Kde se zdržel? Proč tu s vámi není? Proč se nepostará o tohle všechno a nechává mě tu tak samotě? Proč dopustila, aby maminka umřela? Sirim zasypávala jezdce jednou otázkou za druhou. Muž jen blednul a nebyl schopen jediného slova. Sirim si konečně všimla, že jezdec neodpovídá a upřela na něj pohled. Ten se jen nadechl. A podíval se na temnou oblohu s krvavou lunou, jako by tam hledal ta správná slova. Má paní, váš otec je mrtvej. Sirin v první chvíli nepochopila, co jí bylo řečeno. Hned na to se jí začala třást čelist. Zachvátila ji ještě větší horkost než předtím, až se jí najednou nedostávalo vzduchu. Měla pocit, že každou chvíli omdlí. Rozklepaným hlasem řekla: Jak? řekni všechno. Jeli jsme z lesa na koni, když v tom uhodil do vašeho otce blesk. Spad z koně a začal řvát. Byl celý popálený, hořel, ale žil. Snažili jsme se ho ale ten oheň jako by byl začarovaný. I když pršelo, že nebylo vidět na krok. Přesto ten oheň hořel dál. Trvalo ještě půl hodiny, než umřel. Musel strašně trpět. Sirim se naprosto zhroutila. Služka se na posla zle podívala. Ty jsi odporná zrůda. Vypadni pryč a už se nevracej. Muž nevěděl, co udělal špatně, ale radši odešel. Služka pohledla na Sirim a začala jí hladit po vlasech. Všechno se nakonec v dobrý obrátí, uvidíte. Křehký hlas dívky jen pošeptal. Vím, že Lermus přijde. On jediný mě neopustí. Měla pravdu. On jediný by nikdy neopustil. Ale vše se v ten večer změnilo. Ten večer zemřelo vše, co milovala. Ten večer zemřel její život. To vše bylo jen jedním z mnoha tahů osudu. A ještě jednoho boha. Matrona vběhla do svého stanu, rozhlížela se, dokud nenašla to, co hledala. Okamžitě popadla balíček karet a otočila se k odchodu odhodlaná najít posledního přeživšího z té rodiny a muže, kterého se to mělo týkat. Jenže k tomu se nedostala. Jenco se otočila k ústí stanu, zarazila se a o krok ustoupila před starou ženou se stříbrnými vlasy stojící u vchodu. Žena natáhla ruku a ukázala na velký polštář na sezení. Sedni si, poručila tvrdě. Cikánka jen přikývla a posadila se. Co máš v úmyslu, ženo? Matroně se roztřásl hlas takovým způsobem, že musela několikrát polknout, než byla schopna mluvit. Musím je varovat. Koho? Ty dva přece. Žena přistoupila k cikánce a nahnula se k jejímu obličeji. Nic neuděláš. Toto je moje první a poslední varování. Pokud je ti drahý život tvých synů, tak teď ani nikdy jindy se nepokusíš zasáhnout. V ničem. Uchopila jí bradu a pevně stiskla. Pochopila si to, ženo? Cikánka opět přikývla a mrkla. Žena zmizela bez jediné známky, že tam kdy byla. Jdou sem stráže, vyhrkl jeden ze synů, jenž zrovna vrazil do stanu. Zarazil se. Je ti dobře, matko? Vypadáš nějak bledě. Matrona jen nesouhlasně zakývala hlavou a rozplakala se. Musíme v okamžitě odjet. Teď hned. A co to varování? Cikánka znovu zakroutila hlavou a láskyplně se zahleděla na syna. Hned! Syn přikývl a vyšel ze stanu. Vojáci nějakým záhadným způsobem prošli kolem nich, aniž by si jich všimli, a zmateně se pustili do pátrání. Nemohli pochopit, kam tak rychle zmizeli. I když o hodinu později kolem nich projížděla skřípající maringotka, nic neslyšeli ani neviděli. Měsíc je totiž zakryl svým pláštěm. Kapitola čtvrtá Když se Lermus probudil, byl už den. Ptáci zpívali za oknem a studený vítr oznamoval blížící se podzim. Protáhl se ve své posteli, jako by se nikdy nic nestalo. Všechno bylo jako zlý sen, který nemohl být skutečností, neboť si ho noc vymyslela. Odhrnul péřovou přikrývku a zarazil se. Měl na sobě pracovní oblečení a boty. Okamžitě vyskočil z postele a pořádně se prohlédl. Zjistil, že je od halíny a jehličí, že je ulepený od krve. Co to sakra je? Vyhrkl a rozeběhl se ke kádi s vodou. Z odrazu na hladině zjistil, že má natržený red a několik modřin po celém obličeji. Jak je to možné? Vždyť je mi skvěle. Rozhlédl se po celém pokoji a zarazil se. Došlo mu, že to asi nebyl jen sen, ale skutečnost. Okamžitě se přestrojil, omyl pod pumpou, kterou měli za chalupou a vyběhl směrem ke statku Vulhar zjistit, co se vlastně stalo. Věděl sice, že mu tam hrozí strašné nebezpečí od statkáře, ale na druhou stranu ho přece někdo musel zachránit. Třeba ten incident v lese byla jen výhruška. Měl strach o Sirim a toho hnalo kupředu. Jak běžel přes vesnici, uvědomoval si, že je tu jako po vymření. Na to, jak bylo slunce vysoko na obloze, nikoho nepotkal a to bylo velice podivné. Neslyšel žádné zvuky práce či jiného ruchu a to ho děsilo. Když dobíhal ke statku, pomalu zastavoval s vytřeštěnýma očima a nohama roztřesenýma zděšením. Před ním se vynořila hrůzostrašná scenérie jako z nějakého příběhu. Celá hlavní budova ležela v popelu. Nic z ní nezbylo. Dokonce i zděná část byla rozstavená neuvěřitelným žárem. Ale jen ona. Ostatní budovy byly v naprostém pořádku. Hlavou se mu honily spousty myšlenek, které nebyl schopen zařadit. Musel to být strašný požár, když dokázal tohle. Nevěděl, co má dělat. Uviděl pár mužů přehrabujících se ve spáleništi. Přišel k ním a zeptal se, co se stalo. Bylo to strašný. Statek zasáhl blesk, začalo hořet, oheň vůbec nešel uhasit, a když všechno schořelo, tak sám zhas. Řekl jeden z mužů. Druhý se jen pomodlil klůně a pravil. Muselo to být nějaký kouzlo, protože hořela jenom hlavní budova statku a v ostatním se to jako zázrakem vyhnulo. Jakoby o ně ten oheň neměl zájem. První muž se jen zakabonil a osopil se na druhého. Co to plácáš, ty blbče? Jaký kouzlo? Byl to blesk a pršelo. Druhý se hned bránil. Tak proč ten druhý blesk včera zasáh pana velkostatkáře a voheň zabil jeho ženu, ale žádný služebnictvo ani zvířata, he? To už ale Lermus neposlouchal, protože byl ve svých myšlenkách úplně jinde. Kde je Sirim? Vyprskl tak tvrdě, až se oba muži lekli. No, měla by být někde u bylinkářky nebo v kapličce na návsi. Lermu se otočil a rozeběhl se do kapličky, která byla blíže. Sirim se modlila v kapli zasvěcené luně a přemýšlela o tom, co se jí stalo. O ženě, kterou tady včera večer potkala. Podle toho, jak včera babičku pochopila, tak za to, co se jí stalo, mohl Lermus. Ale jak a kam včera zmizel s jejím otcem? Co se vlastně stalo? Uslyšela za zády kroky. Stál tam. Díval se na ní s nevýslovnou radostí. Sirim vstala a skočila na Lerma. Začala ho horoucně líbat. Co se stalo? Kde jsi byl? Lermus ji od sebe opatrně odstrčil. Já... já vlastně vůbec nevím. Jemný větřík jim profoukl vlasy. Sirim se rozhlédla. Byli přece v uzavřené kapličce. Slip mi, že mě už neopustíš a že budeš vždycky se mnou. Lermus jen zakroutil hlavou. Já teď nevím vůbec nic. Bojím se toho, co jsem včera řekl. Sirim se podívala pohledem plným podezření a sas. Co jsi včera řekl? Pověz. Lermus kolem ní prošel a pohladil sošku Luny. Já nevím. Tvůj otec mě chtěl zabít. Já se neovládl a před zrakem Luny jsem ho proklel. Všechny jsem vás proklel. Sirim nemohla uvěřit tomu, co slyšela. Tohle přece nebyla pravda. I Lermus byl překvapen tím, že to tak otevřeně řekl. Nemohl se absolutně vybavit, co ho k tomu dovedlo. Pevně ho uchopila za rameno a cuknutím ho otočila na sebe tak, aby mu viděla přímo do očí. Nic z toho, co řekl, nebylo uvěřitelné a přesto přeze všechno mu z nepochopitelných důvodů věřila. Ani emoce, které se na ní valily, nemohly být její. Jakoby její mysl okupoval někdo jiný. Já to nechápu. To si přece nemohl udělat. A, a, ani můj otec by nic takového neudělal. Lermus celý zbledl a hlas se mu roztřásl. Musím to říct jinak, Musím mě pochopit. Tvůj otec i matka chcípli, protože jsem si to přál. Já je proklel a s nimi i tebe. Zarazil se a vytřeštil oči. Tak to všechno si způsobil ty, Začala hystericky ječet a pokusila se mu dát facku, jenže jí ve švěhu ruku chytil. Ne já, ale tvůj otec to způsobil. Jak se opovažuješ obvinovat mého mrtvého otce? Odejdi pryč, nechci tě vidět. Lermu se snažil něco říct, ale zleva mu přistála facka, kterou nečekal, a tak zavrávoral a schodil sošku bohyně. Přitom pustil její pravačku. Siri mu klidni se, já se nechci uklidnit. Ty jsi zabil mé rodiče a možná i mě. Už ty nechci nikdy vidět. Dívka se jen napsáhla ke druhé ráně, ale Lermus k ní jen natáhl ruku. Sirim si připadala jako by jí kopl kůň. Vyletěla pozadu z kapličky a přistála od ní asi čtyři metry. Lermus vůbec nevěděl, co se právě stalo. Zachoval však chladnou hlavu a rozeběhl se ven k Sirim, kam se mezi tím zbíhali lidé. Sehnul se k omráčené dívce, která vypadala, jako by ji právě někdo stloukl holí. Někdo zvolal. To je on, ten, co jí zbyl! Lermus se narovnal a uviděl ozbrojené sedláky, kteří k němu běželi. Rozhodně neměl chuť vysvětlovat, co se stalo. Proto se kvapem obrátil k lesu s tím, že se jim tam ztratí. Stará žena se stříbrnými vlasy sledovala chumel lidí, snažící se pomoct dívce na zemi. Pak se otočila směrem k lesu a pohled jí dopadl na vzdalujícího se muže. Ten se před okrajem zastavil, podíval se na náves a na malou chvilku se jejich oči setkaly. Potom pokračoval dál. Žena si povzdechla. První prokletí tě dohání, Lerme. Dávej si pozor, ať tě nedožene. Otočila se a zmizela se za foukáním větru. Lermus běžel, dokud mu síly stačily. Větvičky ho šlehaly přes obličej a kořeny mu podrážely nohy. Přesto jako bezdechu utíkal dál, dokud nepadl únavou k zemi. Co jsem to udělal? Jediný člověk, který ho mám, a nakonec si málem zabiju a ani nevím jak. Ještě chvíli ležel, než se přemluvil jít dál. Měl namířeno na vesnických hřbitov, kde byl pochován jeho otec, který zemřel před třemi lety. Lermus uviděl starý pařec, na který si následně sedl a natáhl si nohy. Přemýšlel nad svým osudem a nad podivnou stařenou, kterou viděl, než zaběhl do lesa. Jejich oči se setkali jen na malou chvíli, ale i za ten okamžik pocítil podivné, nepříjemné svědění. V tom za sebou uslyšel prasknout větvičku. Otočil se a spatřil nádherného vlka se stříbrnou srstí, který se na něj díval. Lermus měl pocit, že se mu zvíře dívá až do duše. Ale to přece není možné. Vlk se otočil a odešel. Poslední dobou se mi stávají divné věci, pomyslel si. Poté se protáhl a uvelebil se vedle pařezu na mechu. Jestli chce jít večer do vesnice, bude muset být odpočatý. A lesní zvěř? Nevěděl proč, ale nebal se jí. A už vůbec ne té stříbrné. Mladá vulharovic dívka se probudila v chýši bylinkářky. Rozhlédla se a uviděla ženu zády k ní. Byla to Amélie, místní babka kořenářka. Žena vypadala na 40 let, ale u takových, jako je ona, se to jen těžko odhadovalo. Kde je Lermus? Zašeptala na mávě. Amélie pootočila hlavu. Tak se pacientka konečně probudila. Měla si štěstí. Sice nevím, co ti udělal, ale málem ti zabil. Sirim si chtěla sednout, ale zjistila, že to není možné, protože byla připevněná k lůžku. Co se stalo? Proč jsem přivázaná? Ten mladý dřevorubec na tebe v kapličce zaútočil a málem ti udělal ze žeber třísky. Její pohled lehce stvrdl. Položila hmoždíř na stůl a plně se otočila na dívku ležící na posteli. To by Lermus nikdy neudělal. On je velmi hodný. Amélie se zasmála. Nebyl to vyčítavý nebo povýšenecký smích. Jen tu písničku slyšela už tolikrát a od tolika žen, že jí prostě nemohla věřit. Tak, kdo pak ti to v tom případě udělal? Dívka se zamyslela. Živě si vzpomínala, jak Lermus natahuje ruku. Černá záře a pak už nic. Já, já nevím. No tak vidíš. I z toho nejlepšího muže se může vyklubat násilník. Prudce od ženy odvrátila hlavu. Neměla v úmyslu tohle poslouchat. Proto zavřela oči a dala jasně najevo, že rozhovor právě skončil. Kořenářka se sice ještě chvilku pokoušela něco říkat, ale nakonec to vzdala a s povzdychem se zase začala věnovat své práci s hamoždířem. Po chvilce uměle udržovaného nepříjemného ticha dívka uslyšela povědomý hlas. Pamatuj na má slova. Rest už si začíná brousit zuby a ani já vás před ním neochráním. Musíš jednat. A to hned. Sirim otevřela oči a vyděšeně se začala rozhlížet. Co, cože? Sice zaskočená, Amélie neváhala, a přiskočila k ní, aby zjistila, co se děje. Co se ti stalo? Je ti něco? Dívka se zahleděla na svoji ošetřovatelku a nepřítomným hlasem odvětila. Ne, to je dobré, jen se mi něco zdálo. Kořenářka ji bez mrknutí oka pozorovala, ale nic neříkala. Tohle byl možná sen, jenže i ty mohou mít následky, které se nedají předem odhadnout a Amélie to moc dobře věděla. Nikdo by si neměl procházet tolika špatnými věcmi v tak krátké době jako tato dívka. Sirim znovu otevřela oči a přemýšlela nad tím, co slyšela. Hlas zmínil resta, boha čirého zla, patrona temných mocností. Po chvilce si vzpomněla, kde slyšela ten hlas, byla to ta stařena, kterou potkala v kapličce minulou noc. Při té vzpomínce jí znovu vstoupily slzy do očí. A teď ještě k tomu ta věc s Lermem. Sirim začala ztrácet naději, že se to někdy spraví. Těžce se rozdýchala v nastupující hysterii. Bylinkářka neváhala a okamžitě přiložila na dívčina ústa hadřík, napuštěný éterickými oleji, aby mohla inhalovat. Díky tomu záchvat zastavila. Co už ale nezastavila, byl následný příval slz a beznaděje. Kdysi ve křoví zavil vlk a to vytrhlo ze snu. Otevřel oči a všiml si, že je už noc, tak kolem desáté nebo jedenácté večerní. Vstal a vydal se zpátky k vesnici. Jeho cíl byl jasný. Hřbitov. Nevěděl ani proč, ale potřeboval se nutně svěřit otci. Měsíc zářil velmi silně a krvavě. V další předzvěstí něčeho špatného. Čím blíže byl hřbitovu, tím byl víc a víc mimo realitu. Nevnímal ani zběsilé vytí vlků, které vypadalo, jako by se ho snad snažilo před ničím varovat. Lermus konečně dorazil před hřbitovní bránu a zatlačil. Při otevírání hlasitě zavrzala. Rozhlédl se a namířil si to rovnou ke hrobu otce. Poklekl a prohlédl si nápis na náhrobním kameni. Své duši neunikneš a moci temna se nepostavíš. Zarazil se. Okamžitě si protřel oči a znovu se podíval na nápis. Zde odpočívá Lumir, dřevorubec z vesnice Baruk. Přemýšlel, co tu vlastně dělá. Nadechl se a promluvil. Otče, co se to se mnou děje? Proč se všechno kolem mě ničí a lidé trpí? V dálce zahoukala sova. Ledový vítr proletěl hřbitovem. Mlčíš. No, co bych taky chtěl od mrtvoli? Povzdechl si a pomalu začal vstávat, když v tom zaslechl zachrčení a tupý hlas. Hlas jako by se táhl z velké dálky a musel překonávat mnohé překážky. Rozhodně to nebyl hlas člověka, tedy neživého člověka. Lermus pruce vstal a rozhlédl se. Kdo to byl? To jsem byl přece já, můj synu. Volal si mě. Tak jsem tu. To, to přece není možné. Hlína na hrobu se pohnula. Lermus sebral odvahu a znovu poklekl. Otče, co se to se mnou vlastně děje? Já ale nejsem tvůj pravý otec. Přesně před dvaceti etapami jsem tebe a měšec plný zlata našel před svojí chalupou v toho úze po penězích a hrůze to, aby mi nebyly sebrány. Jsem se tě ujal a dal ti jméno. Ty lžeš, zařval Lermus. Synu, já jsem mrtvý nemůžu lát. Tupě se zadíval na hrobní hlínu. Ale měl jsi mě přece rád. No, ani moc ne. Ale zaplatil jsi mi přece školu. Dřevorubec, co umí číst a psát, Lidem bylo divné, kde jsem vzal tolik peněz a tak jsem je musel za něco utratit, aby zmizeli. Lermus zakroutil hlavou, ale tím přece upozornil vesničany právě na to, že ty peníze má. Vždyť si mi odkázal dům i řemeslo, pokračoval mladík. Nic jsem ti neodkázal. Zemřel jsem tak rychle, že jsem nezmohl nic. Ty nejsi dřevorubec, nikdy jsi jim nebyl. Lermus se chytil za hlavu a začal uvažovat. Takže můžu být kýmkoliv, vyhrkl a zabořil prsty do hlíny hrobu, jako by se chtěl ujistit, že je to jen hlína. Jsi nekromant, můj synu, pokud se mnou mluvíš, to dá rozum. Neříkej mi, synu, a zale zpátky, odkud si přišel. Vyprskl bez přemýšlení a pomalu začal vstávat, když v tom uslyšel tupý náraz a zazvonění železa. Pruce se otočil a uviděl hrobníka, který s vykulenýma očima a otevřenými ústy sledoval jeho počínání. Pod hrobařem se válela lopata na kameném náhrobku. Hrobař se vzpamatoval, otočil se a utíkal k vesnici. Zval přitom. Nekromant! Je tu nekromant! Pomoc! Lermus se zhrozil při představě, co se s ním může stát. Nekromancie byla nejvíce nenáviděná a opovrhovaná magie. A proto byla zákonem tribunálu zakázaná. Byla to tak odporná magie, že se na její příslušníky nekromanty pořádali celé hony, aby byla naprosto vymícena. Jenže, jak už to bývá, plevel vždy přežije a najde si cestu, jak se znovu objevit tam, kde jste se ho zbavili. Stůj! Říkám ti, stůj! řval Lermus zděšeně a plný strachu. Při všech těch emocích, které s ním cloumaly a aniž by si to uvědomoval, mu se šedly vlasy a jeho ruka se natáhla směrem k utíkajícímu hrobníkovi. Přijal svůj dar. Stůj, já ti to poroučím. Chyťte ho! Lermus ani nevěděl, proč to řekl, ale efekt to mělo. Naprosto vyděšený muž se stále vzdaloval a omylem šlápl na čísi hrob. Z něj vystřelila ruka a chytila ho za nohu železným stiskem. Hrobař ztratil rovnováhu a spadl. Snažil se ještě odplazit, ale stisk nebo štíkovi ruky nepovolil. Lermus k němu pomalým krokem přišel a v jeho očích uviděl šílenství a strach. Vezmi si ho, Řekl s železným klidem a vydal se pryč ze hřbitova. Ruka se začala zasouvat zpátky do hrobu, ale i s hrobníkem. Ten ječel, co mohl, ale nebylo mu to však nic platné. Po chvilce byla vidět už jen hlava, až tam nakonec zmizel celý. Na hrobě nebyl ani náznak něčeho, co by nasvědčovalo tomu, co se právě stalo. Plermu se zastavil u brány. Už byl zase při smyslech a nechápal, co právě udělal. Položil si dlaň na srdce a zhroutil se na kolena. Co se to se mnou děje? Co to je? Jak tohle může vůbec být? Já jsem přece já a nikdo jiný. Já chci být já, nikým neovládán. Chytil se za hlavu a následně se rozplakal tom, jako by se celý svět vypařil. Slyšel jen jeden hlas. Svému osudu neunikneš, tak jako neunikl tvůj otec a jeho otec před ním. Váš rod je rodem smrti. Lermus mohl znovu dýchat. Rukou se zachytil za křídlo brány a pomalu vstal. Podíval se na nebe a pomyslel si, co by se stalo kdyby nikdy nepoznal Sirim. Otočil se. Vyšel ze hřbitova a zavřel bránu, která zavrzala ještě více než předtím. Proto nepostřehl, že se spoza jednoho náhrobku zvedl stín. Mysleli na to, že se právě stal vrahem. A duchem nepřítomný si to namířil rovnou ke hrobařově chatrči. Děkuji vám za poslech a pokud se vám ukázka líbila, dejte like, odběr, komentář a v popisku je odkaz, kde si můžete audioknihu koupit. Nákupem podpoříte autora, vydavatelství i mě. Nebo můžete ukázku sdílet svým kamarádům, známým nebo rodině, u kterých si myslíte, že by se jim Kronika světu mohla líbit. A nezapomeňte dát recenzi. Tak ještě jednou díky a naslyšenou u další knihy.